Tento areál slouží především lyžařům začínajícím a pro ty, kteří mají samozřejmě děti, je vyhledávaným hlavně školníma kurzama, protože kopec je přehledný, bezpečný, široké stráně, takže i nelyžař se na těchto svazích de facto povozí a jestliže nestačí na tento kopec, může si přejít na vlíčky privátní, kterých je tady asi 8, kde může vyzkoušet svoje umění, no a po nějaké době zjistí, že buď to ten kopec Trnovský má, nebo nemá. No, mým úkolem je tady jet hlídat turnikety a pomoct lidem, kteří mají problém projít. No, hlídat, aby nechodili na dětský, dospělí. To je asi taková moje práce všechna. Areál Studenov je nejlepší, jako jo. Mohli by to tady trochu zmodernizovat za nějakou peníz nebo něco, ale jinak je to ideální kopec pro normální lyžování, pro náročné lyžaře, pro rodiny s dětma, je to úplně super. Lyžaři, kteří sem přijdou a zjistějí, že ten kopec je opravdu pěkný, se k nám rádi vracejí, za což jsme jim vděční a vítáme je i příští rok.